se nezavřelo kolečko jedno. No, ale jedno zůstalo vyset jedno. Nevím, jak moc drží baterka, dal jsem tam suchý zip jenom. Ten lítá nádherně. A to kolečko mě děsí. Ne, to jedno kolečko zůstalo vyset tak, jak zůstalo. No, zůstalo, podívej. Vidíš ho. To levý kolečko nevyjelo celý ven. No, ani nezajelo. Furt kouká ven. Kdo teď jsem nevěděl, kam letím.